Dobrý? To se nepustí. Zase, Robert. To by bylo na srání už 2. Já bych tam potom už dal asi jenom jednu kouli jako ty včera. Ty jsem vytáhl na jednu kouli včera. A teď si byl záběr na 2, viď? A- S pastou. A jak já dám 2 koule, tak se mě vždycky pustí. Si vlezu, ne? Ještě teda. Cože? Já si vlezu ještě. Vole, jede doleva. Do píči. Hodně jede doleva. Aj, ty vole, ten topeláš doleva do ty zátočiny, vole. To je šepnu za ten kes, vole. Ten podběrák radši. Vypadá slušnější. Jo, jo. Bude dobrý. Jo, máš. Tady. Do keře, vole. Jede do keře. Do píči. Jo, v klidu, ať si zkusí, si se vrátí. Jo. Pomalu. Víš, pomalu. Nervě ho zbytečně. Byla to škoda. To nebude mít 50. Co? To nebude mít 50. Co, pumpuje ti pumpa? Malej, ty vole. Ty vole, zakrají. Vidíš ho, ty vole? Tohle podebere, ty vole. A je v zakrajíček, ty.